to funguje, nebo ne. Počkej, jsem si vzít telefon. Every time I look up at those grounded colony ships, I wonder how many made it out. Get back to the city soon. I'm gonna see the commander. Jsem tu, furt mi bliká quest tracking, tyjo, proč? Čekaj, já mám tracknutý quest. Scope was 3 mm off alignment. Yeah, that explains it. Spěl na tu sniperku. Hej, ta sniperka dává, že... Že 65 tisíc na šupu. A moje normální zbraň dává... Já sbírám nějaké data scrapy, já vůbec nevím k čemu. Neznamená, že tady na tom scrapyardu je boss. Teď jsem mu dal palicu a já jsem dal se mu jenom štít. Ty už ten quest máš hotový, že asi? Práva vysílání. Jsem pro mě u konce, no. Černá obrazovka, hej, kámo, mi to nebere normálně tu obrazovku. Počkej, nemůže to být tím, že... já si dám asi borderless windowet. Apply change. Hej, tak já si tam borderless windowet a ono mi to hodí, tyjo, jakože. Hej, tyjo, proč to nezabírá to Destiny? To je nějaké čudné. A přitom já ho tady vidím. Full screen. Confirm.